Čauky, já jsem se rozhodla natočit video z mýho Erasmu, právě jsou 4 ráno a my za chvíli vyrážíme. Takže já se teda hlásím den po příjezdu už. Ten den, co jsem přijela, jsem nic natočit nestihla teda, protože jsme hnedka museli prostě nakoupit věci do ubytování. Takže by to jako nic zajímavého nebylo. Takže jsem se rozhodla, že to udělám až dneska. A chtěla jsem to udělat ráno, ale nějak jsem to časově nevychytala prostě. Takže je to tu až teďko, no. A dneska jsem teda celý den byla pryč od rána. Od 10:30 jsme měli sraz na jako vlakovém nádraží a prostě jsme tak nějak chodili po městě a byl vymyšlený nějaký plán, že budeme hrát jako různé hry a prostě vyfotit nejvíc crazy fotku na nějakém místě. No každopádně tu hru jsme jakoby vyhráli, takže jakoby máme flašky vína, což je pecka, z toho jedno je nealko, což není pecka. Takže dnešek byl vlastně docela dobrý den, celý den jsem měla co jako dělat, takže to bylo super. Ale jsem teda mega unavená. Každopádně, abych vlastně řekla vůbec tak nějak, kde jsem, abyste věděli, jako vy, co tady natáčím, tak jsem v Německu teda, v Mainzu, což je město vlastně, který je hnedka vedle Frankfurtu. Studuju tady teda business na Hochschule Mainz a ještě jsem ve škole nebyla, takže k tomu zatím nemám co říct, ale to určitě natočím, protože mi za týden vlastně začíná škola, takže jsem na to zvědavá, jaký to bude. Každopádně tady to město jsem si vybrala, protože jsem prostě chtěla do Německa, bylo mi docela jedno jaký město, ale nechtěla jsem, aby to byla jako úplná jako prdel a taky jsem nechtěla, aby to bylo nějak extrémně těžký, což vím, že my máme ve škole napsaný jako recenze z minulých let k těm školám a tak podle toho jsem se rozřídila, aby jako to nebylo úplně jako, že bych se tady jako chcípala. Spíš doufám, že to bude takový volnější, protože mi přijde, že lidi z jiných Erasmů to říkají, takže doufám, že takový bude i ten můj, no. Každopádně teda, co bych řekla o mém pokoji, protože vám ho za chvíli ukážu teda, ale možná to teda natočím až ráno, protože teď to tady nebude úplně tak hezký, jak je tma. Každopádně přišla jsem, vlastně včerejšek jsem trávila většinu dne na pokoji, nebo ne většinu dne, ale jakože nakoupila jsem si ty věci a pak jsem vlastně celý večer byla tady, nebo u kamarádky prostě o 2 patra níž. Každopádně jsem tady byla několik hodin a za tu dobu jsem prostě nikdo nepřišel, nikoho jsem tady neviděla, takže to bylo takový, že jsem si říkala, že aha, tak tady ještě možná nejsou nastěhovaný, ne? Večer, když jsem se pak jako vrátila třeba, no my jsme totiž museli ještě vybrat jako povlečení, který jsme si tady kupovali a tak, takže pak, když jsem si to odnášela, mohlo být třeba, nevím, 11:45, tak jakoby jsem vešla prostě my jsme jako v buňce po 4, takže máme jakože každá svůj pokoj, 4 lidi. Není to rozdílený jako jenom na holky a na kluky, očividně je to mixlý, ale já sama ještě nevím, jakoby s kým bydlím, to je ten jakoby trošku problém. Jakoby úplně bych si nepřála, abych bydlela s klukama, takže snad to nebude ta situace, protože vím, že ostatní bydlejí takhle mixlý. Každopádně, když jsem se teda vrátila na to moje jako ubytko, tak jsem z té jako velké chodby, kde jsou všechny ty jako dveře, vešla do dveří, kde my máme jako kuchyň a z té kuchyně vedou dveře do našich těch pokojů a koupelné blablabla, chápeme se. Takže prostě jsem přišla do té kuchyně, viděla jsem, že tam je nějaká ještě jiná holka, tak jsme si řekli hi a ona hnedka zavřela se v pokoji prostě a už jsme se neviděli od té doby, nepromluvili jsme na sebe. Já si pak dávala budíka v 9 a to už tady očividně nebyla. A nebo kdyby tady byla, tak podle mě to stejně nevím, takže jako je to jedno. Takže já jsem se s nimi ještě neseznámila. Každopádně s pokojem jsem teda hodně spokojená a s prostorem, který máme jako pro nás ty 4 osoby, tak s tím jsem velmi nespokojená, jakoby, protože kuchyň byla v absolutně nechutném stavu a jakoby, co říct, no, jako je tam hodně plesnivých věcí, politých věcí, není nic vůbec vyčištěného, jsou tam prostě zbytky jídla, jo. A tady nejde o to, že by jako ten nábytek prostě byl starý a už si něco zažil. Tady asi to fakt jako, že prostě se o to ty lidi nestarají, protože takhle je docela nová, takže jako tady je všechno v podstatě nový. Doslova mám úplně novou madraci třeba. Takže víte co, jakože ta kuchyň není prostě stará, ale je ve strašném stavu, protože
Já nechápu, co tady bydlo za lidi, ale je to fakt nechutný. Takže je ráno a já vám jdu ukázat můj pokoj. První začneme tady s tím bordelem, toho si nevšímejte. Tady mám prostě dveře, jo, vejdeme, jo. Na levou boku vidíte můj stůl. Je takzvaně hodně girls girl, jo, slay. No, musela jsem si teda koupit koš a tady jsem si taky koupila, sice je to do koupelny, ale prostě jsem potřebovala rychle nějaký poličky a tady bylo tak jako s největším prostorem, na který se dá něco dát, takže jsem si vzala to. Taky jsem si tady vzala zrcátko. A tady mám postel teda. A tady router, lednici a skříň. Ta teda trošku debilně se zavírá, ale to nevadí. No, má zrcadlo, což v jiných pokojích není zrcadlo. Takhle na dveřích, takže jsem vyhrála takzvaně. A tady bych vám možná ukázala, jak jsem se tu hezky zabydlila. OK, tam to možná už nevypadá tak dobře, ale prostě jo, oblečení. Tady to je celý jenom na sportovní oblečení, takže to je pecka. Hlavně, že jsem si toho vzala tolik. Tohle je reálně víc než těch ostatních skoro. No a tady mám teda botičky, pásky a šaty. Toto jsou všechno šaty a sukně. No. A bundu teda mám jenom tuto a pak mám tu u vchodu, takovou koženou, ale podle mě budu muset asi buď si nějakou koupit, nebo nějakou z domova, jestli mě ještě napadne vzít. No. A nahoře mám teda kabelky. Ale zatím teda nosím ten batůžek, ten malej, protože nějak mi přijde, že se takzvaně hodně chodí po městě a já prostě nechci nosit celý kabelky, takže makes sense. No a jo, ještě vám ukážu lednici. Ledničku mám teda frajersky vybavenou. Tohle je třeba nejméně studentská lednice, co jsem viděla, protože většinou studenti říkají, že nemají jídlo a já jsem majitel jídla. Takže pecka prostě. Doufám, že to s ním třeba dřív než za půl roku, protože je toho hodně a jakoby já úplně netolik toho s ním. To není rozhodně vidět. Jo, a seznámila jsem se se sousedkou a tam mi dala bonbonky, protože tady vlastně je nějaká akce, vždycky probíhá od konce nějak února nebo něco takového v Mainzu a tam jako házejí na veřejnosti na lidi bonbonky a takovýhle věcičky, takže toho měla prý moc, takže mi to dala a to já jedině podporuji. Ještě mě tak napadá, že bych vám tady vlastně mohla ukázat, jak jsem to tady trošku poklidila, protože v těch společných prostorách bylo jakože hodně prostě bordel. Takže tady jsou ty vchodové dveře a no tady jsou moje dveře, tady do pokoje. Tak tady je to teď prostě uklizené hezky. Tady tu kuchyň, tak tohle jsem poklidila, tady to taky. Tady to jsem nepoklidila a tu lednici taky ne, protože to je prostě špinavý a úplně nebudu to prostě asi nějak využívat. Tady byl taky bordel a tam taky, takže naštěstí už to tady je takhle uklizený. Jo, to bych vám rovnou mohla ukázat teda, jak to vypadá tady venku. Tak takhle to vypadá prostě před kolejí. Nebo tohle je takový jako bok, protože my vcházíme jakoby, tady je taková silnice, ono to tam, jo, tady je taková ulice, kterou jakoby jdu právě tam tudy jako do školy a tady máme někde ten vchod. Tady bylo mé točící místo, to vypadá hodně jako aesthetic shit. No a tady mám vlastně výhled můj z okna. Mimochodem hodně se mi líbí, že tady lítají často letadla, takže na ně prostě neustále tady každou minutu prostě proletí nějaký letadlo. A jako ne, že by jich v Praze nelítalo taky hodně, ale ne tolik jak do frankfurtského letiště, logicky, takže to se mi hodně líbí. Se to dělá docela hluk a neustále slyšíte, jak vám tady prostě něco lítá nad hlavou, ale hodně se mi to prostě páčí. Takže právě uplynul první měsíc toho, co jsem tady na Erasmu a rozhodla jsem se vám dát nějaký jako review na to, jak to tady prostě zatím probíhá. Nastala jedna poměrně velká změna a to je to, že už tady nebydlím sama, ale bydlím tady s dalšíma 2 lidma. Takže wow, po měsíci. Nebo jakože byla jsem tady sama asi první 3 týdny, takže teď už tady se mnou bydlí jedna holka z Irska a jeden kluk z Maroka. No akorát by to teda nemělo úplně jít, že by tady neměl bydlet s náma kluk, protože ve smlouvě mám napsaný, že tady to jakoby ubytování, ve kterém zrovna já jsem, tak by mělo být jenom pro holky. Jenže když tady má smlouvu na to nějaká holka, tak si to může v podstatě pronajmout jakoby
komukoliv, když tady zrovna není, neoficiálně, jakoby, že jo? Takže ona se rozhodla to prostě pronajmout klukovi, i když má jakoby byt, který má být jenom holčičí, ale hádám, že tady nikdo řešit nebude. Ten kluk je v pohodě, ale je to takový, jakože samozřejmě bych radši byla jenom s holkama, že jo? Každopádně má to jednu výhodu, že ta Jirka, tak s tou se bavím, že jo, anglicky, ale umí taky německy. A ten kluk, tak ten neumí anglicky skoro vůbec, takže se s ním můžu aspoň bavit německy, takže aspoň nějaký benefit z toho jakoby mám, že prostě před ním musím mluvit jenom německy. Každopádně, jaký byl první měsíc, tak začala mi už škola konečně a jakoby pocity z toho, první týden byl v pohodě, všechny hodiny tady trvají teda 3 hodiny, takže vždycky máme 1,5 hodiny, pak 15 minut pauza a další 1,5 hodiny a to je jeden předmět prostě. Takže je to takový zdlouhavý, plus mě úplně jakoby ty předměty nebaví, co tady jsou, jakože třeba v Česku, tak mě to baví víc, protože jakoby v Česku nestuduju business a tady jakoby jediná jako option pro mě byla prostě studovat business a jakoby úplně mě to téma nezajímá, no. Takže jakoby, že ty hodiny nejsou úplně tak jako zábavný pro mě, záživný, ale aspoň tam mám třeba ten předmět němčinu, takže to mě jakoby tak nějak baví, no. Každopádně mám tady 5 předmětů, jeden z toho je teda němčina, pak mám AINu, jakože Business English, tak to je v pohodě. Pak jsem si dala Applied Rational Decision Making, což je takový, jako u nás, to už jsem teda odstudovala v Česku, a tady to mi přijde úplně stejný teda, takže doufám, že mi to v Praze uznají, jako behaviorální ekonomie. V podstatě je to stejný. No, takže to mi přijde docela jako v pohodě, že na to musíme číst nějakou knížku, takže nás to tak jako zapojí. Takže to mě třeba nepřijde tak jako nudný, jak ty ostatní předměty. Pak mám project management, to je prostě, musíme dělat nějaký jako projekt, nějak extra mě to nebaví, ty hodiny se nedají moc poslouchat, no, takže je to takový jako A pak mám poslední předmět a to je working in multicultural teams a to jsem čekala, že bude víc takový, jakože víc se do toho budeme zapojovat, nebo že budou víc nějaký skupinový věci a takový víc interaktivní a víc zábavný a taky mě to teda nebaví, protože je to prostě, že si máme přečíst třeba 10 stránek a pak z toho jakoby o tom mluvit nebo prostě, chápete, nebo prostě nepřijde mi to úplně tak jako dobře udělaný, ale ten učitel teprve začal učit a tady to je jeho první předmět, takže chápu asi, že to nemá úplně moc dobře vymakaný, ale zkrátka ta škola mě tady nějak extra nebaví, ale nemyslím si, že bude tak těžká jako v Praze, takže, nebo ne, že by v Praze byla těžká, jakoby, ale že myslím, že tady to bude jednodušší. Minimálně ty hodiny, jelikož tady nejsou jakoby průběžní testy, tady nejsou, tak jsou jednodušší. I když myslím, že v té AINě bych měla mít nějaký 2 průběžní testy, ale to si myslím, že bude v pohodě, takže cajk. Jinak je to tam pěkný, je to tam moderní, takový jako ve šedivých barvách, ale je to tam jako obzáštěný, jako třeba barevnejma prostě židličkama a tak. Každopádně teda o Němcích, co bych tak řekla, že nejsou úplně tak jakoby komunikativní, jak jsem myslela, že budou. Myslela jsem, že tam nebude tolik jakoby rozdíl, protože jsem myslela, že jsme si fakt jakože skoro stejný, jakože mentálně prostě Češi a Němci, ale v Česku mi přijde, že jako když jsou lidi třeba na akci, tak za sebou, že mezi sebou prostě víc komunikujou, víc na sebe mluvějí, jo, víc se seznamujou. Tady to takový úplně jakoby není, nebo jak kdy prostě, ale ty Němci jsou takový víc, jako bych řekla, chladný, takže i na té koleji je to hodně jako cítit, když prostě máme spolubydlící, kteří jsou třeba Němci, takže často nejsou tolik třeba komunikativní a tak. Ale hodně to záleží od člověka, jako samozřejmě nechci házet do jednoho pytle, jen jsem myslela, že ta komunikace tady prostě bude jakoby jednodušší. Ale teda školu mám 3 dny v týdnu, pondělí, středa, čtvrtek a ty zbylý dny tak většinou si naplánujeme nějaký výlet nebo něco takového. Zatím jsem teda 2krát jela do Frankfurtu, jednou jako tak jako se tam jako podívat a teď jsme tam jeli i s holkama nakupovat, takže to bylo jakoby fajn. No a snažíme se samozřejmě chodit na hodně akcí, které tady jsou, takže samozřejmě na parties to nesmí chybět. Můžete mi zamávat. Jaké máš pocity? Výborný už. Mám hodně silný pocity. A co jsi pila? Nic. Co jsi pila? Nic.
Čo si pila? Vodu all day, all night. Však jsme Češkovia. A pak se mi teda hodně líbil koncept, já vím, že to děláme i jako v Praze, nebo že tam jako je, nevím, jak se to tam přesně u nás jmenuje, speed dating, myslím, speed chatting, něco takového. Prostě vždycky sedí naproti sobě dva lidi a mají spolu mluvit a třeba po 2 minutách prostě se mají switchnout s někým jiným, switch a prostě je to o seznamování s co nejvíce lidma za krátký čas. Takže to se mi hodně líbilo a teď mi byla druhá možnost teda tam jít, ale zjistili jsme ve 3 odpoledne, že to bylo v 11 ráno a stejně jsme měli školu, takže se to úplně nebavilo, ale doufám, že to brzy bude nějaká jiná další příležitost, protože to mi přišlo hodně dobrý, třeba pro tu němčinu, jakože tam byla většina lidí Němců, takže byli jakoby ochotní se bavit v němčině. Jinak máme teda taky zdarma jízdenku po Německu, takže je vlastně dobrý, že když jdeme někam na výlet, tak za to nemusíme platit. Samozřejmě zpoždění jsou jakoby velký, je to takový jako trošku nepříjemný, když chci jet na výlet a teda cesta má trvat 2 hodiny a jedu tam jakoby 4 hodiny. Jakoby není to úplně dálka, ale tak co se dá dělat, aspoň to zadarmo. Nebo jakoby zadarmo. Zaplatili jsme si za to samozřejmě nějakých 303 € to asi stálo, ale aspoň teď to můžeme používat prostě neomezeně na MHDčko prostě tady kdekoliv. No jinak v dobu, co tady to video nahrávám, tak je myslím, že 4. dubna, takže už jsem tady vlastně teď za 3 dny měsíc a jako líbí se mi tady, jak už jsem myslím předtím řekla, je to podobný takový trošku jak v Praze, nebo to na mě hází takový podobný vibe, takže se tu necítím jakoby nějak jako extra jinak, nebo jak bych to měla říct. A je mi to tady takový jako pohodlný. Hodně mi vyhovuje to, že tady jakoby bydlím sama. Čekala jsem, že to bude nějaký trošku problém, ale přijde mi, že to není problém jakože vůbec. No a co máme tak nějak jako v plánu teďkon, tak teďkon jsme vždycky o víkendu prostě jeli do nějakých německých měst, jako třeba na túru, nebo se podívat do nějakého města a tak. A teďkon máme v plánu příští víkend vlastně jet do Amsterdamu, takže tam se hodně těším. To doufám, že tam z toho budou hezký taky záběry nějaký. A pak za 2 týdny víkend, tak to máme týden prázdniny, takže to pojedu zpátky teda do Prahy, se podívat za rodinou a tak, takže to se hodně těším. A pak snad tady ještě naplánujeme nějakých víc věcí, no. Jako budu to muset zůstat do půlky července, což mě trošku jakoby štve, že já normálně mi končí jakoby semestr v Praze někdy na začátku května. A teď je to jakoby o 2 měsíce posunutý, což je docela blbý, ale tak. Nebo takhle, jakoby výuka mi končí někdy na konci června, ale zkoušky mám prostě někdy v půlce července, takže to je takový jako nepraktický, že se to tak blbě jakoby protáhne, no. Jako původně jsem myslela, že to bude možný jako ukončit nějak dřív, třeba na konci toho června, ale očividně to nejde a ty zkoušky prostě budou asi stejný jak na VŠ, no, takže se mi tady zatím teda líbí a asi vám dám vědět, až zase nachytám nějaký nové informace, takže se mějte. Let's go. Co pak to děláme? Tu nám budeme mít michelinský oběd. Ano. S tím to. Tu máme rýžu, kukuricu, hrášok. Tu máme také risotto. A tu nás nám už pekne varí pekne na cibulke osmahnuté s krevetami, ale takéto mini krevetky. Samozrejme do toho pridáme trošku korene, sol a necháme takto smažiť. Ty jsme lovili my včera, než jsme šli na kolej, tak jsme prostě tam to... Ano, tu na Bríně. Ano, Bríně přesně pláva. Bríně takhle plavají. A drží se za otázky takové, že jo? A máme tu i romantický výhled, že jo? No.